I told him to get it fixed. Let's take a break. Asi zrovna jako ten dranžírák, co máš v ruce. Teď si to musíš nabíjet, pane bože. Okay, it's open. Let's go, Wake. Wow. We keep them lit all night long on the night before Deerfest. Why? Well, it's tradition. Docela příjemná tradice. Aha, ale další stránka, dneska jsme nějaký úspěšný. Akorát teď nevím, byl to tenhle? For it to be free, the dark presence needed the writer to finish the story. Again and again, the story let it get frustratingly close to the writer without letting it capture him. It was bound by the events depicted in the manuscript. Já si nejsem úplně jistý. Pursue the writer indirectly. No každopádně jsme ještě neobjevili jak nevychytaný tohleto. Ještě jsme neobjevili ty stránky s týhle obtížnosti. Yeah, there's no way going through the crypt will turn out to be a bad idea. Jo, no, pravda, procházet hrobkou. Takže možná tohle bude účinnější než ta lovecká puška. Máme jen jednu světlici. Tak to byl flashbang, tak to jsem se spletl trošku. No, ale myslím, že jsem ho zužitkoval docela dobře. Ježiši Kriste. Funkční kremace. To jsem nebyl já. Tough audience. Well, I got plenty more. What are the Christmas lights for? Protection, man. Like garlic against vampires? Vampires. The helicopter's just across the parking lot and up the hill. Come on. A jistě jste si také mohli samozřejmě povšimnout, že zatím jsem nevyplácal ani jednu jedinou, ano tak, dostáme baterky, ani jednu jedinou signální střelu, a to čistě z prozaických důvodů. Vidíte tu headlampu? To je jako superpower. Můžu se podívat na jednu z těch věcí a oni zemřou.
It's my flaming eye of Mordor. That Magor. I wish I didn't say that. Yeah. Hey, I want a headlamp. Last one. Bastard. Tohle je jako jejich oficiální cesta k vrtulníku. Tamhle vidím, že něco bliká, tak doufám, že to bude něco, co stojí za to. Tak jo, děti, pokračujeme. Tak to ty tady furt kácíš stromy. No a on si prostě ze tří vybere mě, tyjo. Ona mu může vlíst na záda. Nikdo nestřelí. Mě o tom povídej. Zatím jsem nějak nepřišel na obranu proti tomu, když ho chytne ten rapl a rozeběhne se proti mě. Jako. Samozřejmě, když už je osvícený, jakože už ho nechrání temnota, tak stačí vystřelit. Ale když ho tohle popadne, prostě ještě předtím, tak fakt nevím. Že tady se lze napakovat, co to dá. A máme tři světlice, pět flashbangů, šest signálních těch. Zhůru do toho. A půl je hotovo. Tam tady ještě něco na těch schodech bliká.
Jo, já vydržím všechno. Vytracená práce. No, pokud máte radost, kolik jste si toho zachovali jako z munice, tak jestli se nepletu, mám pro vás asi blbou zprávu. King Kong, mutant alligators, and Alex Casey shoots the place up every weekend. Look, I never even carried a gun until a couple of days ago. Well, my dad used to be a cop there. Tells some pretty wild stories. Stuff like this? No, no, just normal bad stuff. Kind of like your books, Wake. I used to tease Dad that he was just like Alex Casey. You've read me. Oh, sure. You're a pretty good writer. A little heavy on the metaphors, maybe. Nobody's ever said that before. We're coming up on the power plant. See the lit building over there? And that's the dam further up the river. I can't land here. I'll take her down the road across the river. Just get me there, Sheriff. No. A kdyby se vám zdálo, že nic v ruce nemá, tak se vám to ani moc nezdá. Už odleďte. Kšá, kšá. Konec pozornosti, jak to dopadá. Jsou hrozný Angry Birds tohleto. A když je to jenom jedno hejno takhle, tak to jde. Když na ně nebudete svítit, oni se zhupnou. A když je vychytáte takhle v pravý moment, tak vám ani nic neudělají. Vypadá to, že už dali pokoj. S řetězem. Co jsem dělal s řetězem? Takový jsem měl pěkný muničák u sebe, ty jo. Co mám teď? Uh,
A nic nějak nemůžu zbavit dojmu, neměl jsem už tu největší baterku? Už. Samozřejmě důležité je si dojít pro náboje. Jinak jestli si někdo všiml střihu, tak nebo i v minulých dílech, tak já se tím netajím, že vás teda nenudím tím, že bych vám ukazoval, jak dokážu 50krát za sebou umřít samozřejmě, nebo návod, není to let's play. Já nesnáším, když mi řekne, že má něčeho moc prostě. Nechal jsem tu někde něco? Co svítí? Je to lampička. Rádíko, tak teď nevím, budem bojovat nebo poslouchat rádio? Nebo obojí? And here's a new song from a band that they always remind me of our local rock legends, the Old Gods. I couldn't tell you why. I guess it's just, you know, one of those things. Anyway, here's Poets of the Fall and their latest single, War. No, tak momentálně se vám můžu přiznat, že jsem tady umřel 8krát, 10krát. Na tuhle obtížnost opravdu, tahle pasáž není tak jednoduchá na to, jako to tam postřílet v klidu, projít si to a pak jít dál. Protože v momentě, kdy jsem zabil poslední, už mi došla i skoro munice, tak jich přišlo dalších 5 a
takový killer zase nejsem, takže tady prostě jasně lepší strategie nějak tak proběhnout a utíct. Využít ty flašky a zdrhnout o tom, tak nemá to ani smysl to tam rozstřílet, i kdyby se vám to podařilo, tak co, zbytečně vyplácáte náboje. V podstatě s tím nic nezískáte. Tečky. Tečky se mění v šipky. A šipky se mění na poklad. Nechal jsem tam nic. Bastard jeden. Koukám, tady mi bude druhým nepřítelem elektřina. No, tak plný inventář. Zlo nevydrželo. Oni taky neměli zrovna největší trvanlivost, když si teda říkám. No. Jestli toho flashbangu nebyla škoda trochu. Nech mě, ty zvrhlíku. Zbožňuji, když se beru tři světlice. Skoro bych řekl, že mám světlice i radši než ty flashbangy. Když to blbě hodíte, tak furt k tomu můžete přiběhnout, dávám to trošku ochrany. Tady mám takový blbej dojem, byla nějaká zrada. No. Jej. Mě ťuhnu kamkoliv, jak on mě zrovna trefí. A jo, ona se ta elektřina dá využít na to, že když se na ní nějak ty nepřátelé nahoděj, což
samozřejmě. Ono to zase není tak moc jednoduchý, no, no hodit je na elektřinu. Už jen pouhej dotyk na jich. Alanovi nedělá zrovna nejlíp. Plechovky od piva, a kdyby to spíš byly radši flashbangy. Samozřejmě tuto stránku rukopisu máme. O týdle si už zas tak jistý nejsem, že jsem ji sbíral. A? Nezbíral. A nebo? Ne, to je v týdle obtížnosti. Children of the Elder God lyrics by Old Gods of Asgard. The first verse and chorus. Warriors, torchbearers, come redeem our dreams. Shine a light upon this night of otherworldly fiends. Odin's might be your guide, divorce you from the sane. Hammer's way will have its say, rise up in their name. O memory and thought, jet black and clawed, children of the Elder God, scourge of light upon the dark. Bič světla nad tmou. Nevím, proč jsem vybavil Major Zema na písnička Bič boží, ale... Každý máme asi jiný asociace. Do školy. No tohle jsem úplně zapomněl, šmejdíku. Signální pistolka. Si přehodíme, až si ji rovnou nevypálíme tady. Na nějakého takového zmetka, který jde zabít normální zbraní. Výborně. Tady bych možná doporučil takovou strategii. Co je? No, si to asi fakt nepamatuju. Strategii asi zůstat tady na téhle straně. Nemám rád taky, ale... Je to lepší, než přeběhnout na druhou stranu, ještě se věnovat ptákům, to znamená jediný, že akorát promrháte tu situaci, kdy můžete seskočit na druhé straně a stejně zase to poběžíte znova, nebo tam budete zase čekat. A...